Arabella tým a rocková skupina Bagr vás zve na fotbalovou show Bagr Cup 2010. Přijďte na fotbalové utkání známých osobností proti skupině Bagr. Antonín Panenka, Petr Vondráček, Roman Skamene, Dominika Mesárošová a mnoho dalších se představí v sobotu 17. července od 15 hodin ve Studenci u Třebíče. Bohatý program, autogramiáda, soutěže pro děti i dospělé. Večer od 20 hodin vystoupí skupina Bagr. Mediálním partnerem akce je Rádio Blaník. Informace na www.bagr.cz.